Ty jsi vlastně kdo? Pořád tady chodíš a nikdo vlastně vůbec neví, kdo jsi. Já jsem Svantovít, ale jsem němý. Nic neříká, asi je němý. Zpeněžit! Křeso mysl. Ano, občané, já jsem váš nový vůdce. A na rovinu vám říkám, skončeme s lopotěním na poli a vydejme se za něčím lukrativnějším. Je tu totiž ještě jedna Libušina věžba, a tou je? No, nic neslyším. Zlato, naše potoky jsou plné zlata, kopce plné stříbra a pod obdělávanými poli se nacházejí drahé kameny. Vojvodo! Co chceš, trpaslíku? Dobývání rud a kovů nenahradí pěstování obilí pro upečení chleba. Horimíre! Ty jsi docela bezva chlapík, no, ale nemůžeš srovnávat zlato s chlebem. Vždyť si vezmi tu lopotu, jakou mají tvoji lidé s dobýváním obilí a srovnej to se zisky, jaké můžeš mít, když prodáš pár kousků zlata, no. Jenomže střípky zlata nenasytí tvůj lid, kníže. Horníci ať kopou rudu a zlata dobývají, ale nenuť k tomu rolníky obvyklé práci na poli. Ty mi nerozumíš. Oni sami chtějí dobývat i vzácných kovů. Já jim to jenom zprostředkuji. Umožňuji, no tak neotravuj. Ale se zpátky do neumětel. Jenomže... Křesomysle! Ten panák Horimír si nedal říct, tak jsme mu vypálili ves a celou úrodu zabrali. Když se bál hladu, tak ať jej má. A kde je teď? Nemůže se vám nějak pomstit. Ale i kde? Bloudí na svém koní Semíku a kde si pokradil? Vzal do zaječí Ferdina! Ale ještě mi došla hostice. Já si pro ní dojdu do sklepa, jo? Víš co? Tak si pro tu hostici dojdi do sklepa. To taky hodně také. Horimír. Horimíre. Co ty tady? Ale jedu jen tak kolem. A koho ty máš s sebou? Tohle? To je můj věrný kuň Šemí. Přesomysle! Důlní domky hoří a s nimi vše, co horníci ze země vyrubali a všemu na vině je. Horimír! Co? Já? Ale já jsem byl celou dobu tady, že jo, Přesomysle? No jo, Horimír byl tady se mnou. Lžeš! Cože? On, že moji muži tě viděli, jak uháníš na svém koni Šemíkovi k Vyšehradu. Hled, tvůj kůň je ještě celý uřícený. No jo, to je možný. Horimíre, strestám tě na hrdle za tvé skutky. Správně. Ach jo. Proti takovému soudu nic nezmohu. Mohu se tedy ještě jednou projet na svém věrném koni Šemíkovi. To víš, že můžeš, ty kujone! Ale než na něho nasedneš, nechám zavřít všechny brány. Jedině tak ty neunikneš. Poprvé jsem nádvoří objel, teď po druhé jsem od jedné brány druhé skočil. Teď švičku. A teď Šemíku, leď! Ty
odnešem míč. On skočil. A přežil to, koukej, jak pilášík neumětelů. Tak to bys mu dal milost, když je takový skokána. Myslíš? A tak jo, stejně je to to jediné, čím se zapíšu do dějin. Výborně, zatleskáme Šemíkovi.